potřebujete SSL a já si tam u dalšího videa než si dáme zahrát Egg Wars a jsem tady s Morfikem. No a plánujeme to vyhrát, jsme v zeleném týmu. Koukneme. Ano, v zeleném týmu. A jdeme to vyhrát. Jo. Jo. Celý to se jmenuje Mama Space. Jsme hráli s Morfikem. Že jo? Ano. Mhm. Jdu na góly, sběrej dia a tak. Okay. Nekupuj nic za dia, upgrade hlavně. Jo. Já si asi vypnu ten čerpek. Tak si teď se vyměnil ten čerpek. No a Morfi, jak jako to se ti dneska daří? Jak se jako máš? To dneska jsem se natočil na můj YouTube channel. Ta Skywars. Timelapse, takže... Já vím. No a Morfik mi pak řekne, jak se dává odkaz na video do popisku, protože já jsem ještě teda nikdy netačil a nevím, jak se to pořádně dělá. Jako mám takový menší tušení, ale nejsem si ještě jistý. Který pete, nic neví. Jo no, jenom se fláká a to všechno co dělá. Morfik je ten samý. Jo, Co je... Celý den jenom sedí u počítače a říká dávaj tu vodku. To jo, no. Víte, jako... Mám 5 góldů. Vidíte nalevo ty FPSka? To je bída, co? Je to velká bída, Ha, protože nemůže ani. jinak mám o dost víc. Kámo, já ti něco ukážu. Co nemáš? Kámo, toto je OP věc na této hře. Morfikova četka. Ty, tak to je hodně dobrý. Kámo. Dává obranu 100 000. To je hodně úzké, to jsem ještě neviděl. No to nemáš ani koule, i takovou velkou obranu. Pojď ty švášku, mám tě strčit někam. Ne, fakt to ne, to nechci dík. Tak Ty bojím, kámo. tak buď ticho. Nebo ti sežeru. Kámo, já to myslím vážně. Já tě sežeru, kámo, zaživa. I z Applecraftu, a ty mi neber to, nebo ti se zabiju. Budou vycházet videa i z jiných serverů, i z jiných miniher. Já už jsem dneska jedny Egg Warsy chtěl vydat, akorát se mi to nějak podělalo. WTF, tu ležel normálně Iron, lol. Pak. Tu na zemi ležel jeden Iron. Já zkouknu, jestli tu jsou další generátory, ne? To by mě zajímalo, jestli tu jsou další generátory. A jestli možná uslyšíte ozvění, tak kvůli tomu, že občas sám sebe slyším u Morfika. Co? Že sám sebe občas u tebe slyším. Aha, tak to sorry. Na hovno sluchátka. Já si taky někdy. Potříme jenom na upgrade, ne? To je normál, že se slyšíme. Tak asi si to oba dva dáme na to, aby jsme to slyšeli, jako aby se nemuseli mačkat písmeno. Vás také dám asi, protože já pořád nechci mačkat písmenko. A jestli bude ozvěna, sorry. Mám ozvěnu? Ne. Pohodě. No jo, no. Pecka. Jako na tom, na Skypeu nemůžeš mít vůbec nikdy ozvěnu. Maximálně si to bude sekat hlas a takhle. Takže bude úplně strašně nerozumitelný. Jako minule ten Cuko, ne? Pořád úplně mluvil a vůbec mu nic nerozuměli. To bylo prostě nežijící. Chceš 8 dia? Jo, jde. Máš.
takže tak se omlouvám za to, že se to bude trošku sekat, a za to může můj internet, protože jsem na blbý návštěvě. No, se stává. To mi ale nelíbí to nakupování, co tady je. To bys nelíbí nic. Já vím, jen tvůj server se mi líbí. Jenom tvůj server se mi páčí. No, to je konec s blokama. Dokupím. A tu máš. Jo, díky. Díky. NMZ. Ne, nebo teda mám nic proti cigánům, já sám se s cigánama bavím a mám docela i rád. Některý fakt mám rád. Hodně rád. Ještě jednou rasista. No přesně. I Morfik na svém serveru říká, že píše, že tam taky nesmíš to najevovat, že jako nemáš rád tmavý člověky. Jo, Ne člověky, ale lidi. to je pravda. Jinak, kdybyste chtěli menší info. To je trochu retardované, takže... A tak ten člověk to nemůže, že je trošku tmavší než my. A on to nemůže se... Jako ty. Jako já nejsem zase tak tmavý. Jakože v létě jsem skoro jako hovníko a když je... Retard. Hashtag no retard. To je menší retard. Já jdu útok na červený. Ne, nerašuj. Už se stalo. Ty jsi zničil vejce? No, vejce. Wow, pěkně ty. A teď asi chcípnu. Ne, nechcípnu, oni měli oba dva enchantovaný diameče. Ale zabil jsem je. Easy win. Tak to si velký kluk. Nebo velký. Ale proti nám má jen blučko, kámo. Jenom jeden blbec. Sbírej na středu diamanty, udělej by se. A jo, jestli kupují věci jako na strma. Ježe, já jsem blbec. Nechceš náhodou Iron Helmu neenchantovanou? Já jsem full enchant. A taky za chvilku budu. A jestli něco uslyšíte, kámo, nemůžete, za to může to prostředí, kde jsem. Ale Prostě retard. Ještě 100% konfirmat. Morf, asi bych si měl dokoupit trošku ty pěny, ne? Kvůli ozvěně. Je to jedno. A mám ozvěnu, když to nemám na písmeno? Menší. Takovou tu... Ale nevadí. Takovou tu mini. Jo, úplně. To úplně. To slyším trochu. Toto sorry, Morfy. Toto může můj život. To je pravda. Rip story. Takže sorry. To může můj prokletý život. Život už je prokletý od narození. Já vím. Kapa. Hej, kapa, hej, kapa, hej. Já už jsem taky full enchant za 3, 2, 1, bang. Kde je ten poslední? Tam malý render. Tam, kde Já vím, kámo, to mi nemusí říkat. A on je modrý. Červení. A tam jsou modří. Já jsem u červených. Počkej, já si taky zkusím na to
tom voice detection. Já nevím, jestli mě uslyšíš. Slyšíš mě, Morfy? Slyšíš mě? Ne, neslyšíš, kamaráde. Mě sereš. Ok, tak to bude takhle, možná tam voice Teď detection. to mám spadlo. Z toho, jak jsem mluvil. Si musím koupit meč. Ten týpek má luk? Wow. To docela štve. I don't know. Si koupím ten Sharpness 3, ještě mi chybí 12 dia. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej. Hej, kapa, kapa, hej. Já už na něho mám. Jako skillně. Skillně. Přesně na něj mám. Jako jsme minule vyhráli, nebo kdo vyhrál, my nebo oni? My jsme to vyhráli, že jo? Minule jak jsme hráli, protože tam to jsem nenatáčel. No a tam ty týpci jako nám docela dávali s těma lukama zabrat. Jo, to jo. Tam ty dva. To byly strašný, já jsem chytal už rage. Já už jsem chtěl ten notebook vyhodit z okna. A když tak mám notebook a Morfy tady má píčí. Se nedivuje, proč jsem taková nůbka. Tak já už jsem nůbka od narození. Mám ten nejlepší meč ze všech. Tak to jsi velký kluk. Já vím, že jo. No. To si posral, teď chcípneš. Já nebo ty? Já věřím, že ty. Já myslím, že ty. Za pár minut. Spíš ty. Nebrč. Já nebrčím na záchůdcích, jenom když vždycky mi porazíš, jenom. Hej, kámo, Vždycky nasoníš ten záchod. generátor na diamanty tady na max u červených, to je ta pecka. Mám nejlepší meč, ještě nejlepší, mám i nejlepší benkou. No, já taky na max. A stačí ještě nejlepší krumpáč a luk. A jsem úplně nejlepší, a pak ještě nejlepší jídlo. Mhm. Pak mi sere, že mám trošku tu ozvěnku. U tebe. Vadí ti to? Co ti pravdu, jestli ti No. ta mini ozvěna vadí? Je to mini? Jako na kolik procent je vysoká? 1, 2, 3? Ne, nevadí. Tak sorry. Na kolik procent? Já vím. 1 ku 100. Aha. Pecka. Ne, tak. Nevím. 100 ku 100. Kolik stojí ten nejlepší? No od toho typka trochu daleko. Nejlepší 30 vadia stojí. já mám 32. Jako ten nejlepší meč. Já to mám dobrý. Sharpness 3 meč, efficiency 3 krumpáč, pak nad ním krumpáčem. Železný krumpáč a kamenej nad mečem. Železný meč a železný sword. Takže meč. Má hity ten typek. Kolik má? Má damage indicator, takže ty to víš. On je mimo můj render. Mhm. Jo, akorát vidím. On je schovaný, víš? Mhm. Takže zmrt. Ale měl předtím 7 hapeček. A mohla se zprosté slovo, ale je to pravda. Co? To je smrt. Já vím, že jsi. A ne, já ty. Něco. Jo, ty? Ne, ty. Hej, tady se ty diamanty tady se ty diamanty generují rychleji než železo. Tak je co, uchlapuje. Hej, a ten Luboš, ne, jak tam minule s náma hrál, on úplně strašně žárlí. Já si s tebou pořád volám. Kdo? Ten Luboš, tam ten, jak s náma hrál. Ježišmarja. Jak jsme nám právě ten den, jak si nám dal tu iPinu. Jak strašně úplně žádný, ty si s ním voláš, ty si mohl být helper, a kvůli svojí mámě nejseš, ty si tady to, ty si úplně máš. Tak to ne, pořád a já. Hej, ale kámo. Já se nemám, to je normální.
jak kdybych řekl, jako to, jak kdybych, to je normálně, jak se bavím já s ním. Akorát je to jenom hra. A co? Nechápu to, proč se to vadí nebo žádný. No, prostě je to ještě větší kit než já, takže to je těžký. Už asi přichází moje mamka. Ojej. Toho jsem se bála. No doufám, anebo to bylo jenom sousedka. Asi. Toho mám přítele. I který jsme. To je taky možný. Že jo, Morfíku. Já zkontroluji, jestli natáčím. Natáčíme. Kouknu, jak dlouho. 16 minut. OK. Tak to je docela slušný, ne? 16 minutek. No, o to týpka čím dál blíž. O 2 bloky jsme už blíž. Tak to jsi dobrý, kámo. Já si jdu na set pro goldy. Protože potřebuju goldíky, ty jsem malem spát, kámo. Pohoda. Cože? Cože? Co řek? Chceš dostat jednu mezi oči? Má málo ten týpek. Tak si vezmu ten přihnu mu jednu mezi oči a je to. Omlouvám se, laguje se mi internet, protože ten internet je od Vietnamtu a mám tady asi 3 čárky. Takže to je slabý. Možná i 2. No. Jsme čím dál blíž, kámo. Ty vole, to jsi dobrý. Já jsem mrtvý. Generátor je na max, takže dávaj. Dávaj. Jedna No. budu mít tak. Hej, dávaj mi ten jeden, ty svině. Ty furt tam. Proč nejdeš k nám? Protože to je blb. Oh. To je tvůj palác. Jsem to úplně zabil, že jo? Co? Já jsem tě neposlouchal, ale vadí. Tak jdi spát. Já už jsem spal. A taky. Tak proč mi to říkáš? Aby si šel snad ještě jednou a já bych ho zabil sám, protože ty jsi tak strašně neschopný. Jasně. Jak ty, že? To jo, ty šašku. Tak. Děláš frajera, pičo, v prdeli máš pindoura. Ne. To ne. Omlouvám se Ale za ty máš. prostý slovíčko, vy něco. Ale to jsem prostě musel říct, prostě bez toho to neexistuje. Reportnu tě na YouTube, že mluvíš prostě na YouTube. Prosím, Morty, ne. Kapa. To si nezasloužím. Hej, kapa. To si U zasloužím. Redu, že jo? Co? Ty jsi u Redu, že? No. Pírám. Už tady mám všechno na max. Goldy, dia, to už byly na max, no a pak ještě goldy, ty byly na jedničku. Vypadni ode mě. Modráku hustej. Hej, ale hej, Morfy. Hej, já ti dám report. Romeno, report. Mor. Co? Jo, důvod. Ano tak. Já tě reportu na YouTube. Hej, a já jsem napsal, tam je napsáno, nahlásil si hráče za griefing. Ale ne, jestli ti dají ban, tak... Kurvy. Ale jestli ti dají ban, tak já jim řeknu, ne, to budeme prdel. Tak, hraje se. Trošku si
Když Mika. Jsme o 3 bloky dál, zase blíž. Kámo, proč mi odkopal celou cestu? Ty vole, to mě zastřelil jednou. Morfík je svině, nikdy nehrajte s Morfem. Přesně nikdy jsem nehrál to největší hajzl na světě. Já dělám si srandu. Ne, nedělám si srandu. Já si dělám srandu. Ale já se nedělám srandu. Tak počkej, tak proč si vlastně hraju? Tak čau Morfy. Ty mě fakt reportl? Jo, fakt. To uvidíš na videu. Jako really? Já mám VIPko koupené a ty mi tady reportneš. A já jsem si dělal prdel, ne? A jestli dělají ban nebo něco, nebo tak já jim napíšu, to bude jen prdel. Jestli něco slyšíte v pozadí, tak za to sorry. Malka se neví. Já jsem ti rozuměl, že mamka rodí. Ty jsi debil. Slyším televizu. No právě. To sorry. Jo, a kde jsou ty, tamhle jsou zelený, to jsme vlastně měli chtěl. Aha, tamhle jsou modrý. Jo. Jo, tak já jdu na toho chuja. Doufám, že mi tyto už bloky vystačí na ten Mám ještě kousek. 23. Tak dávaj. Ten typek nebude vůbec vědět. To ještě neskočím. Radši, že? Jako já jsem dobrý parkourista. Běž po něm! Aha! Nejlepší krumpač ješ. Dan. Ty jsi to zničil? Jo, Ach jo, nevadí. jsi taky zlej. Já vím, a já ho nemůžu najít. Teď Počkej, já se hodím minimapu. ale on ničí nás. Ne, neníčí. Ale může, a kde je? A bacha, bacha. Ne, to je. Aha, to. Kdyby nás zničil. Kde je? Já nevím. To je otázka. Ale má flyhacka tady nad náma lítá, říká si. Koko. A mám asi nás prostý slavíčko, ale jako člověk, ten člověk si to může fakt říkat. Jako já se to občas říkám. Ne, že ne. To se střelem. Ne, Máš ho? co? Aha. Ne? Jo, my se nikdy v životě nenajdem. Najdem. Nenajdem. Jen ty na to nemáš koule. Já si jdu kouknout někam, ale nevím kam. Já vím, že je skovaný už. Kde? Já už vím. Možná. Kukám, a není tu. Mám posledních 7 bloků. Mám je luk, takže jestli mě se střelí, já rečky vypnu. Tak já ho pak zabiju, ne? Ty mi řekneš, kde je. Kde jsi? A nemám bloky. Snaž mě nahoru? Jo, mám 46 bloků. A kde je? Naša 13. To už jsem koukal. WTF, ale čiž byl v bejsce? Počkej. Byla. Aha, ta NASA. Počkej, on tu někde bude. O, na.
Dobrá Čecha, Morfi. Mm, mm. Já nevím. Ježiš, kde je? Nevím. Teď bych střelil úplně cink. Já vystřelím. Report hráč. NASA. NASA F, ne. NASA 13. Který F. Asi hráči Griffin. Jo, A je taky reportnu za ten Griffin, kámo. já jsem taky reportnu za Griffin. Já teďko tě jdu nahlásit. A ještě jako já negrifuju. Jen ty jsi grifoval, že jsi mi to všechno zničil. To Jasně. To ani nemíš pochopit srandu. No, ale je to Griffinky, tak já vím, že to je sranda, ale já jsem bacha po srandu. Ale já vím, že to je Griffink. Takže jsem si udělal takovou srandu z toho, že jsem udělal s tebe Griffina. Vypni. Já Já chci vyjet. jsem říkal, já jsem si udělal s tebou takovou srandu, že jsem z toho udělal Griffina. Jdu kouknout k nám do bejsky. Byl jsi varován. Důvod, zbytečný report. Jdu zničit zelený, jo. Hej, já jdu zničit zelený. Nás? No. Ale snad ani nejde. Ale kde je? Co mám dát zase tak diamantů? No ve tvoje hovno. Co jsi udělal? Jak crashl Minecraft? Ježiš, mám kote. Tady vidíte všechno, co tady mám, a tak to je mi jedno. Ty vole, mě crashl mine. To můžeš cenzurovat, já ji vlastně ne... To nemusím cenzurovat, to je jedno. Ať vyleze. Doufám, že mi Aspoň to... můžeš spektatovat. No nemůžu. Můžeš. Nemůžu, protože mě to tam už nevrátí. Aha, tu je. Hajzl. Kde byla? Tu byl taky schovaný. Bylo. Co jsi říkal? Aha. On mi napsal jako debile úplně. Tak toto. Tak já točíme ještě. Držel shift furt. Ne, já už jdu. Držela. Tepe jedno, ty vole. Točíme. Pojď na server můj. Tak aspoň 1,5 minuty ještě, ať mám 30 minut. Tu 30 minut, to pak nikoho nebaví, kámo. Baví. Teď je mi jedno, Nebaví. teď je mi jedno, jestli někdo vidíte moje, no, radši už to vypnu, takže Já bych to radši vypl. mějte se hezky a mějte se líp než já. Čauky.